jako Carmen nebudu vypadat. Teď jsem byla za Lucí Bílou a tu se teďko slíknu a převlíknu se do Carmen. Ale při tom slíkání nebudete, nevadí? Ale Carmen bude kudrnatá, divoká a na dnešním představení se strašně těším, protože je první po dlouhý době. A mě to představení strašně baví, protože jsem to celý já. No já nevím. Já si myslím, že to je opravdu jako vyloženě role, kterou hrát vůbec nemusím. Kdybych ji musela hrát, tak by to bylo znát. Jenom si prostě blbnu a zlobím a líbám se s klukama na jevišti a mám za to peníze. Teda s klukama ne, jenom s jedným. Jmenuje se Jose. Měli jste zůstat v táboře, ty i tvoje kamarádky. Zrádne jabko ve větvích, klidně trhy hadem nenechej se zmást, tohle prej byl první hřích. Přišli hlomy blesky, zem se začala třást, předstírej pokání, pak si užívej dál, za ten rajc, tenhle trest, přeci stál. Viva bailar! Tancuj a svírej mě více, por favor. Viva cantar! Zpívej tak nádherně, jak kaďalský chor. Trošku níž. A tady tu menší bych dala dolů. Ne, obráceně, měla si pravdu, promiň, musíš mě zbít. Protože hodný holky jdou do nebe a zlobiví kam chtějí. Ale teda rozhodně půjdu kam chci. Doufám, že natočíte zadek. Když jako já, když jsem v roli prostě, tak to tomu vlastně patří. Ona je taková. Já zpívám, vyvám.